Prosincové akce na Havlíčkově náměstí pokračovaly v úterý 5. tradičním sletem Mikulášů, čertů a andělů. Nechybělo peklo v podzemí ve Svatovojtěžské ulici, koledy a zábavný program Hitrádia Vysočina s Milanem Řezníčkem. V domově pro seniory v areálu Brodské nemocnice připravili vánoční program. Ve středu 6. prosince babičkám a dědečkům zpříjemnili čas děti z mateřské školy Husova, zpíval pěvecký sbor Dolinka a nechyběla ani prohlídka nově zrekonstruovaného podkroví se zbrusu novým proskleným výtahem. Zástupci TJ Jiskra Havlíčku v Brod u příležitosti 70. výročí ve čtvrtek 7. prosince slavnostně uvedli do provozu novou tréninkovou halu. Na její výstavbě se více než 30 miliony podílelo i město Havlíčku v Brod. 2. prosincové pondělí se k poslednímu jednání roku 2023 sešli zastupitelé města. Mimo jiného schválili rozpočet města na příští rok. Velkou událost zažil Brod v pondělí 11. prosince odpoledne. Ministr dopravy Martin Kupka, hejtman kraje Vysočina Vítězslav Šrek i zástupci radnice slavnostně otevřeli jihovýchodní obchvat Brodu. Změny se dotýkají také šoférů ve městě. Například přibyly semafory na křižovatce s Chotěbořskou ulicí a na jaře se světelné signalizace dočká i křižovatka s ulicí Kijovskou. Mládežnické týmy Slovanu se představily ve spišské Nové Vsi. Jak žáci kategorie U12, tak U14 odehráli halový turnaj a v obou případech si i přes silnou konkurenci z partnerského města přivezli bronz. Dobrý den, advent se blíží ke své druhé polovině. I v tomto svátečním období pro vás připravujeme radniční okénko. Už od roku 2008 město Havlíčkův Brod tradičně daruje holandskému partnerskému městu brýle vánoční strom. Nejinak tomu bylo i letos. Holanďané si odvezli jedli, která se na brýlském náměstí rozářila 8. prosince. Tradici jsme nepřerušili, koneckonců jsme ji nepřerušili vlastně ani za covidových let. A strom odjel v pátek 1. prosince. Strom tak jako každý rok zajišťovali technické služby z těch možností, které mají. Vždycky počítají s tím dopředu a vždycky připravují jeden strom pro Havlíčkobrodské náměstí a druhý pro Brýlské. A technické služby vlastně evidují žádosti různých vlastníků, soukromých vlastníků o skácení stromu vhodného stromu. Tento konkrétně pocházel z Úhořilky, kde vlastník již dopředu požadoval kácení, protože to tam bylo nebezpečné, měli obavu o poškození domu, takže jsme využili tuto nabídku a poslali ten strom do našeho partnerského města. Na letošním rozsvícení v Brýle se představil Havlíčkobrodský pěvecký sbor Prima Donky ze základní umělecké školy Jana Václava Stamice. Pracovníci Muzea Vysočiny v Havlíčkově Brodě připravili novou akci, která se může stát tradiční. Nedaleko sklářské pece ve Vlkovsku se v neděli 10. prosince rozžhavila adventní pec a příchozí mohli ochutnat dvě pečené pochutiny. Chystáme tady vlastně dvě lahůdky. Jedna lahůdka jsou tradiční oplatky. Takovéhle oplatky se jedly vždycky na Štědrý den jako první chod ještě před polévkou. Podávali se buď to s medem, natírali se nebo namáčeli se a někdy se do nich dával i kousek česneku a někdy dokonce kousek šípku, prý aby lidé měli další rok červená líčka, tedy aby byli zdraví. Druhá část, to jsou perníčky, ty budeme péct ve středověké peci, kterou udělala Katka Těsnohlídková, archeoložka ze Žďáru nad Sázavou. To těsto na perníčky používáme klasické, jako se peče normálně doma. A v té oplatnici je to hodně podobné palačinkovému těstu, vlastně se hodně rozpálí ta oplatnice a do ní se nalije těsto, kde je opravdu hodně mléka, my jsme to dělali ze 2 litrů z 10 vajec, na to nějaké kilo a čtvrt mouky a do toho jenom trošička cukru a ten výsledek je vlastně něco hodně podobného třeba karlovarským oplatkám anebo právě těm rituálním oplatkám, jaké se používaly za stara. Oplatky v tradiční oplatnici se pečou na otevřeném ohni. Musí se v nich nejdřív nahřát, potom se potře takovým hadírkem, ve kterém je vosk. Takže ona to vlastně původně naolejovaná a ten vosk jakoby ještě trošku zlepší tu nepřilnavost.
A do toho se, do té opravdu velmi horké plochy se vlije to těsto, pak se to opatrně zacvakne a když se to udělá správně a pomalu, to tak to pak tak jako štěkne, tak to tak zasyčí správným způsobem a vlastně se to vůbec nechytá, právě protože to je lehunko navoskované a zároveň strašně horké, takže nemá šanci se to připálit. V úterý 12. prosince proběhlo slavnostní otevření nejočekávanější dopravní stavby na Vysočině posledních let, a to jeho východního obchvatu města Havlíčkův Brod. Výstavba důležité dopravní tepny přišla na více než 2 miliardy korun. Řidiči na trase dlouhé více než 4 kilometry překonávají 10 mostů a 2 mimoúrovňové křižovatky. Pěším slouží nový podchod. To trvalo dlouhých 23 let, než jsme se dobrali k tomu dnešnímu dni. A od samého začátku ta stavba měla neskutečné překážky. Když se zdálo, že jedna je překonaná, objevila se druhá, třetí, 50. Obrovský problém se stavebními povoleními, z výkupy pozemku v rámci přípravy, ale bohužel i v rámci realizace. Kontrolované území, nález lezenů, zrušené stavební povolení soudem, obnova toho stavebního povolení, přerušení části prací a do toho samozřejmě ty všeobecné problémy, které provázely v tomto období Českou republiku, jako byla pandemie COVID, válka na Ukrajině, nárůst cen. To znamená prakticky všechno, co se dá vůbec jako vymyslet, tak tato stavba si prožila a já jsem strašně rád, že se nám to podařilo výsledku postavit. Jeho východní obchvat je dlouhý přesně 4124 metrů. Silnici lemuje stovky metrů dlouhé a půl metru vysoké hrazení, které má zabránit průniku obojživelníku z přilehlých mokřadů. Obchvat na třech místech překlenuje železniční trať a v šesti místech místní toky, včetně Sázavy a Šlapanky. Vůbec to nebyla jednoduchá stavba, nebyla to stavba na zelené louce, kde bychom neměli mosty, jestli měli překážky, teď těch překážek bylo spoustu. Těch reliefových teďka myslím, ať to byly potoky, ať je to řeka Sázava, ať to byly tři železniční tratě, takže vznikaly zde krásné estakády. Takže za mě je to nádherná stavba a doufám, že bude sloužit řidičům bezpečně a že tady se nebudou dít nějaké nehody, nějaké problémy a hlavně se uleví teda nejen těm řidičům, co půjde po tom obchvatu, ale zejména všem obyvatelům Havlíčkova. Výjimečný byl i objem zemních prací. Dělníci odkopali 470 tisíc kubíků zeminy a zpětně v násypech použili přes 194 tisíc kubíků. Na vozovku položili přes 40 tisíc tun asfaltové směsi. Po započtení všech dodatků se náklady na stavbu vyšplhaly na 2,25 miliard korun bez DPH. Pane ministře, proč je tato stavba z vašeho pohledu právě pro Havlíčkův Brod důležitá? Protože se konečně centru Havlíčkova Brodu uleví. Ta denní zátěž představuje 25 tisíc vozidel. To číslo se určitě významně sníží a co je podstatné, zároveň se tím pochopitelně zlepší podmínky i pro dopravu, pro ty, kteří jenom tranzitují přes Havlíčkův Brod, tak teď budou tranzitovat kolem Havlíčkova Brodu. Tohle je zároveň pro všechny, nejenom v Havlíčkově Brodě, ale na Havlíčkobrodsku, důležitá pozitivní zpráva a to se před vánočními svátky o adventu hodí. Myslím, že to je asi nejkrásnější dárek, který jsme jako občani Havlíčkova Brodu mohli dostat k letošním Vánocům. Pro mě to je neuvěřitelné. Já žiju v Havlíčkově Brodě 48 let, narodil jsem se tady a kdyby mi někdo před 25 lety řekl, že budu stříhat pásku na jeho východním obchvatě, tak si poklepu na čelo a řeknu, že se asi zbláznil a dneska ta situace se stala skutečností. Takže já děkuji všem, kteří se na tom podíleli, zejména zastupitelům, kteří už za doby pana starosty Holendy začali vykopli první míček a pak všichni starostové, pan Kruntorát, paní Fischerová, pan Tecl, pan Črámek, na kterého jsem zapomněl ještě před nima, tak všichni pak v té kontinuitě pokračovali a dneska všichni stojíme na této nádherné stavbě a můžeme se těšit na to, že od zítřejšího rána budou motoristi moc projíždět. Otevření tohoto obchvatu znamená, že bročtí dostali vánoční dárek a já bych tomto obchvatu chtěl popřát, aby co nejdřív měl bratříčka, který povede na jeho západ, aby se vybudovat další segment obchvatu, protože potom bude dílo teprve hotové. Havlíčkobrodští sportovci mají novou tréninkovou halu. K jejímu slavnostnímu otevření došlo ve čtvrtek 7. prosince. A tělovýchovná jednota Jiskra, která se o postavení haly postarala, letos zároveň oslavila 70. výročí vzniku.
Nový objekt stál celkem 73 milionů korun. A 40 milionů pokryla dotace z Národní sportovní agentury. Zbytek doplatilo město Havlíčkův Brod. Při příchodu do této nové sportovní haly se mi vybavily vzpomínky. Vzpomínky, kdy jsem byl ještě starosta a měl jsem ohlášenou návštěvu z té její Jiskra Havlíčkův Brod, kdy za mnou šel pan vlastně předseda s paní manažerkou a měli jsme jednat o nové sportovní hale. Aspoň takovouto jsem měl informaci a já jsem si říkal, nová sportovní hala to bude nejméně 100 milionů korun a město Havlíčkův Brod při vyrovnaném rozpočtu, při plánu věcí, které už chystáme do budoucna, to nebude lehký rozhovor. No a byl jsem mile překvapen, když mě seznámili s tím, že mají záměr výstavby sportovní haly, že vědí, kde by ji postavili, že dokonce by si významu části i sami řešili financování s podporou Národní sportovní agentury a že by potřebovali jenom menšinou podporu od města Havlíčkův Brod. Hala byla vlastně v dlouhodobých plánech města, ale pořád jsme těžko hledali peníze v rámci zastupitelstva a následně potom nás oslovila samotná ta je Jiskra s tím, že by část těch financí dokázala sehnat prostřednictvím Národní sportovní agentury, což se jim podařilo a my jsme zase na oplátku deklarovali, že pokud Národní sportovní agentura to podpoří tou částkou, takže my dofinancujeme zbytek a to jsme splnili. Od poskytovatele dotace se tělovýchovné jednotě Jiskra podařilo získat 40 milionů korun. My jako samozřejmě podporujeme menší, větší akce, ale samozřejmě takové sportovní haly, které jsou všestranné, to znamená, že se využívá více sportů, nejenom třeba jeden sport, což jako tady tato hala plně splňuje, takže toto podporujeme, aby co nejvíc lidí sportovalo. Halu jsme stihli postavit v podstatě za rok, kdy 15. října 2022 jsme předávali staveniště a 31. října 2023 proběhla kolaudace, takže naštěstí všechno proběhlo tak, jak mělo, takže zdržení nebylo na stavbě, zhotovitel stíhal termíny, jak byly dány, vše dopadlo a teď stojíme v nové hale. Ta hala je rozměrů takových, aby se tady dala hrát vlastně futsal, dala se tady hrát házená, což jsou největší hřiště halový, jsou tady tři kurty na volejbal, lajny jsou udělané i na florbal, který se zde hraje, hostuje tady teda Sokol se svými družstvy a samozřejmě v ostatní sporty, které nepotřebují nějaký zvláštní ty, tak tady můžou hrát. Bohužel tady nemáme basketbal, protože ty rozměry haly jsou tak velikánský, že ty konstrukce byly by velmi masivní, aby se mohly zavěsit koše. Prioritně sem bude směřovaná vlastně směřované oddíly volejbalu, protože ty mají nejširší základnu, takže tady budou všechny kategorie volejbalu, budou se tady hrát mistrovské zápasy a házená, která tady bude mít ale jenom dětské kategorie. Chtěl bych pochválit nejenom vedení tělovýchovné jednoty Jiskra, ale i všechny, kdo se na té stavbě podíleli, to znamená jak zhotovitelská firma, tak projektant. Všichni to zvládli na výbornou, tak jak mám ty informace. Sice se vždycky nějaké drobné nedostatky objevovaly v průběhu takhle složité stavby, ale se všemi se všichni popasovali a teďka tady vidíme tuto nádhernou halu. A na závěr připomínáme, že ve čtvrtek 14. prosince odstartují na Havlíčkově náměstí vánoční trhy. Nebudou chybět stánky s vánočním zbožím ani občerstvením. Organizátoři připravili na některé dny, především víkendy, doprovodný program. Více informací o všech předvánočních akcích najdete na stránkách Turistického informačního centra. A touto pozvánkou jsme náplň dnešního vysílání beze zbytku vyčerpali. Hezký advent a na viděnou.